5. května si připomeneme 71. výročí od osvobození našeho města. A přestože loňské oslavy byly po celé republice v podstatně větším rozsahu, bylo to kulaté výročí, tak město Klatovy nezapomene ani letos si toto významné výročí připomenout a dovoluji se vás tímto pozvat, ať už v 10 hodin na Zhůří, na jedno z posledních míst, kde padly výstřely druhé světové války na Klatovsku, a poté kolem poledne přijede kolona historických vozidel na Klatovské náměstí a ve 13 hodin proběhne slavnostní pietní akt, kde bychom si za přítomnosti zástupců americké ambasády měli připomenout osvobození našeho města.